My jsme byli na poradách a bylo to i zveřejnění. Na poradách, kde vlastně jako generální ředitel prostě jako otevřeně říkal, že chodí za politikama a ptá se jich, jako jestli jsou v pohodě některý moderátoři ve spravodajství. Jako. Nebo že prostě nechal hejtmanům prostě vypracovat, nebo požádal, jestli by nevypracovali nějaké své hodnocení spravodajství české televize. Vlastně jako úplný křížení, jako co by nikdy nemělo být. A do toho vlastně tam byly tyhle ty podezření na to politické ovlivňování. A jako jak potom má člověk sedět vlastně proti nějakému politikovi, kterýmu, já nevím, jako Daniela seděla proti Haškovi Hejtmanovi a říkala mu, že lže, nebo neříkala, ptala se ho, jak to je, a on lhal, tak. Tak vlastně jako v danou chvíli každý ten politik může říct, co mi to tady vyprávíte? Vy jste v televizi, která prostě jako tady má takové podezření a ani to nestojí za to vyšetřit. Prostě. Takže ta situace vlastně jako se tak jako dotočila do takovýho, do takový chvíle, kdy vlastně jako tam zůstat by znamenalo říct, no, tak, tak to asi nevadí, tak na to, ke, jako pečem na to prostě a budem to dělat jako, jak to uplácáme, jako.